Milé dámy, vážení pánové, kolegyně a kolegové, rok s rokem se sešli a já jsem velmi rád, že vás také letos mohu pozvat na endoskopický workshop Olomouc Live Endoscopy. V letošním roce jsme tuto tradiční endoskopickou akci spojili s další významnou akcí, a totiž pankreatologickým dnem. Jeho hlavním organizátorem je docent Martin Loveček. Pankreatologie zaznamenala velký pokrok. Vzpomeňme jen na právě zahájený program včasného vyhledávání karcinomu pankreatu u vysokorizikových osob nebo o vstupu robotické chirurgie do operativy pankreatu. O těchto a celé řadě dalších skutečností budeme na pankreatologickém dni hovořit, a to v přítomnosti předního hosta ze Spojených států, profesora Wege. 21. června se sejdeme na Olomouc Live Endoscopy. Bude tematicky navazovat na problematiku pankreatologie. Všichni víme, že digestivní endoskopie je pro rozvoj oboru pankreatologie zásadní. Nejenom pro časnou diagnostiku, a také pro paliaci. Také letos přislíbili účast přední endoskopisté z Čech, Moravy a Slovenska a jsme velmi rádi, že nás navštíví přední německý endoskopista původem z Afriky, pan doktor Alan Abigbo, který se zabývá především metodou endoskopické submukózní disekce vícnu. Milé dámy, vážení pánové, těším se na setkání s vámi v Olomouci.